Ну, а ты, Кастаба, родна рана. Да. Родни ты целебну, напишу и мне целебну. Musí nechat další dobu, že něco udělá. A najednou jsem vyrazil v okno. Když jste vyrazil v okno. To je svíňa. A kutře peruka, to je daleko, mám víš? Přibliž, to nejde? Bude mám to přibližené. Když se mám nechá, nechá. Tam našli zraněnýho, těžce zraněnýho, zavedli mě umělec dýchání, jo, a tím této bubování. Co to je?